Všechny diváky vítám u dalšího dílu AlzaTech News. Většina planety je sice v karanténě, ale i přesto se toho ve světě technologií za poslední týden událo celkem dost. Dneska se tedy společně podíváme na dvě horké novinky od Apple, na nabušenou Motorola a nebo na chytrou roušku. A odstartujeme Applem. Americký gigant totiž v tichosti představil nový MacBook Air a novou verzi svého nejlepšího tabletu iPad Pro 4. generace. Tím také začneme. iPad Pro i tentokrát přichází ve dvou velikostních variantách s Liquid Retina displejem o úhlopříčce 11 nebo 12,9 palců. Stejné to zůstává i co do audia, čili i tentokrát je tablet vybaven rovnou 5 mikrofony a 4 přizpůsobitelnými reproduktory, které dokážou upravit směr zvuku podle situace. První výraznější změnu najdeme trošku nečekaně u zadního foťáku a ke standardnímu 12-megapixelovému snímači tak nově přibyl i 10-megapixelový ultraširokouhlý objektiv. Další velkou novinkou je pak integrace technologie LiDAR Scanner, která dokáže změřit přesnou vzdálenost snímaných objektů. To pomůže mimo jiné i aplikacím pro rozšířenou realitu. Obligátního upgradeu se dočkal i výkon a novým srdcem iPadu je tak nejnovější chip A12Z Bionic, který by měl bez problému zvládnout jak náročné hry, tak hlavně i edit videí a práci ve 3D programech. Interní úložiště bude startovat na 128 GB a končit až na 1 TB. RAMka by se měla u obou variant podle všeho vyšplhat na 6 GB. Práci v kanceláři nebo při střihu by měla výrazně ulehčit nově představená klávesnice Magic Keyboard s trackpadem a nastavitelným krkem. Když na to tedy přijde, tak si můžeme tablet s klávesnicí napolohovat vlastně úplně stejně jako notebook. Klávesnice s touchpadem se jeví jako skvělý nápad a určitě také pošlape dobře, ale 9 respektive 10 000 cenovka celkový dojem tak trošku kazí. V novém iPadu Pro nebude chybět ani nejnovější verze systému iPad OS. iPad Pro se začne prodávat už koncem března a startovat bude na $799, čili na 22 990 korunách i s daní. To nám dává nějakých 899 euro. A druhou novinkou, jak už jsem říkal, je nový Apple MacBook Air. Ten přichází s vyšším výkonem a úložištěm, stejně tak jako s vylepšenou klávesnicí. Touch bar tady sice nenajdeme, ale za to se nově pochlubí podsvícenými klávesami s nůžkovým mechanismem a milimetrovým rozestupem. Standardně nebude chybět ani Touch ID. Oproti předchozí generaci slibuje nový MacBook Air až dvojnásobný výpočetní výkon a dokonce až o 80% vyšší grafický výkon. O ten se stará grafický chip Iris Plus. V tenkém hliníkovém těle dále najdeme tedy 10-nanometrové čipy Ice Lake, a to dvoujádrovou i3, nebo nově čtyřjádrové Core i5 a i7 s taktem 1,1 GHz a turboboostem až 3,2 GHz. V základu dostaneme 8GB RAMku, ale je tu možnost konfigurace rovnou na 16GB. Co se týče úložiště, tak to zde startuje až na 256 GB a v maximální konfiguraci můžeme mít až 2 tera. Zdá se tedy, že Apple konečně přestal šetřit na interním úložišti a já k tomu můžu říct, že už bylo teda na čase. Velikost IPS panelu 13,3 palců a rozlišení 2560x1600 pixelů to už asi někoho u MacBook Air ani nepřekvapí. Nechybí ani True Tone technologie a nově také podpora buď rovnou 2,4K displejů nebo jednoho 6K. Baterie slibuje až 12-hodinovou výdrž a v balení nebude chybět 30W napájecí adaptér. Kromě napájecího otvoru najdeme na MacBooku Air už jen další dva USB-C konektory s podporou Thunderbolt 3 a slot pro jacka. Tělo z recyklovaného hliníku má v nejtenčím bodě pouhých 0,41 cm a v tom nejtlustším 1,61. Hmotnost činí 1290 gramů.
Apple MacBook Air pro rok 2020 by se měl taktéž začít prodávat už koncem března a jeho cena bude startovat na 29 990 korunách. A teď něco, co by vás mohlo vzhledem k aktuální situaci ve světě hodně zajímat. Čínský výrobce Xiaomi totiž údajně pracuje na chytré roušce, která kromě filtrování okolního vzduchu bude umět ještě další opoznání chytřejší věcičky. Navíc má být totiž ještě vybavena procesorem, pamětí, napájením a hlavně také dalšími senzory. Ty by měly sledovat, jak dlouho roušku nosíte a jak kvalitní vzduch přitom dýcháte. Stejně tak bude také umět měřit objem vdechovaného a vydechovaného vzduchu, popřípadě i počet výdechů za minutu. Dá se tak počítat s propojením přes mobilní aplikaci, kde budou všechna nasbíraná data pěkně pohromadě. No uvidíme, za jak dlouho se dostane podobná věc i k nám na trh. Teprve tehdy se ukáže, jestli něco takového vůbec potřebujeme, nebo jestli je to jen snaha o nějaké promo. Pravdou ovšem je, že podobné masky existují v Asii už nějakou dobu a Xiaomi by tak pouze mělo umět dostat podobný produkt i do Evropy. Motorola se v posledních měsících opravdu činí a v souvislosti s touto značkou se spekuluje o jednom skvělém smartphonu za druhým. Novým takovým špičkovým modelem má být Motorola Edge Plus, která, alespoň tedy podle papírových specifikací, má opravdu velké ambice. Edge Plus se má pochlubit trojitým foťákem s hlavní 108-megapixelovou čočkou, doplněnou o 16-megapixelový ultraširokouhlý objektiv a 8-megapixelový teleobjektiv. 25-megapixelovou selfie kamerku najdeme v průstřelu Super AMOLED displeje. Mírně zahnutý Full HD Plus panel se má pochlubit úhlopříčkou 6,67 palců, 90 Hz obnovovací frekvencí a integrovanou čtečkou otisků prstů. Ani v oblasti výkonu se podle všeho šetřit nebude a v tomto stroji tak najdeme letošní špičku mezi 8 jádry, a to Snapdragon 865. Tomuto má sekundovat 12 GB RAM. Některé rendry dokonce naznačují, že by tu neměl chybět ani otvor pro 3,5 mm jack, což by i dneska rozhodně uvítalo hodně lidí. Desítkový Android bez nadstavby je u Motorola už samozřejmostí. No a zatímco Motorola a vlastně i všichni ostatní pomalu ale jistě začínají integrovat 108 megapixelové snímače do svých foťáků, tak Samsung už pilně pracuje na novém masivním senzoru, který se má pyšnit rovnou 150 megapixelovým rozlišením. V tomto případě, tedy po sloučení 9 sousedních pixelů do jednoho virtuálního, dostaneme opravdu hodně detailní 16 megapixelovou fotografii. To by tedy platilo alespoň podle aktuálně používané technologie. Tento snímač má být jeden palec veliký a v prvním telefonu by se měl objevit už na konci tohoto roku. Podle všeho to ale nebude Samsung, jako spíše nějaké Xiaomi.